to je startovní číslo 88 Jiřího Šmera, Volkswagen Scirocco, který nám najal na startovní čáru v tuto chvíli. Ale to je krásný auták, jak designově, tak obecně Scirocco opravdu se řadí aspoň srdečně mezi mé favority. Samozřejmě. Volkswagen Scirocco Jiří Ošmera na místo první. Určitě ne, chlapi, to jste na omilu. My vám rádi vaše pohány předáme. A další kategorie.